Co říkáš? Jako až budeme schováni. No, až budete schovaný, tak ho opustím. Tak jo, tak utíkejte. A obě spolu, jo? To je málo, ještě běžte dál. Ještě dál. Ještě. Ještě. Ještě dál. Báro. No. Dobrý. Tak pouštím, jo? Tak se schovejte. Schovejte se. Za strom. Kryolo. Hledej. Běž. Hledej.